Proč Japonci, kteří tolik dbají na hygienu postele, nikdy nevěší peřiny na slunce a neperou povlečení? Protože vědí, že sušení peřin na slunci nejenže nezabíjí roztoče, ale ještě naopak přitahuje prach. U nás doma nikdy nevěšíme peřiny. Při výměně povlečení prostě celou postel vysajeme. Podívejte. I čerstvě vyprané povlečení nasaje tolik prachu. To je mnohem účinnější než sušení na slunci. Tento vysavač proti roztočům jsem si právě koupila. Má skvělý design, funkci vysokofrekvenčního klepání a UV sterilizaci. Může čistit okenní sedáky i gauče. A má extrémně silný sací výkon. Funguje skvěle. Když není sleva, říkáte, že je drahý a nekoupíte. Když je sleva, stejně nekoupíte. Teď při 20. výročí výrobce. Noví zákazníci získají maximální slevu. A navíc 7 dní zdarma na vyzkoušení. Pokud nebudete spokojeni, můžete kdykoliv vrátit. Při prvním použití vysavače proti roztočům se psychicky připravte. Zdánlivě čistá postel skrývá zdravotní rizika. Bojím se, že po použití budete chtít koupit další pro příbuzné. Chytré ženy vědí, u vysavačů proti roztočům platí 3 koupit lomítko 3 nekupovat. Za prvé, nekupovat nízkovýkonné modely. Vyberte typ s tahem přes 10 000 pa. Chlupy, kožní šupiny, drobky. Všechno nasaje. Za druhé, vyhněte se modelům pouze prosání prachu. Zvolte typ s vysokofrekvenčním klepáním, které vytáhne roztoče z hlubin matrací. Spolu se silným sacím výkonem a UV lampou v základně zabijete roztoče i bakterie najednou. Pohodlí a zdraví v jednom. Za třetí, nekupovat modely s kabelem. Tahání dlouhého kabelu je nepraktické a hrozí zakopnutí. Zvolte bezdrátový model. Koberce, gauče, plyšáky. Vysajete cokoliv kdekoliv. Po použití stačí opláchnout vodou. Takto výkonný, přitom cenově dostupný vysavač proti roztočům. Opravdu doporučuji vyzkoušet.